klíč. Ukrást klíč od nebeské brány není jen tak. Držte ho! Zvlášť, když chcete přijít do nebe. Museli byste se polepšit. Nová štědrovečerní pohádka o zamilovaném vodníkovi. Princezna, bude se vdávat! Máme jen dva nápadníky. A třech mizerech, z nichž jeden je úplně nevinný. Vaším úkolem je přinést zlatou rybku. To nebude problém. Nebe není pro zloděje. Klíč svatého Petra. Na štědrý večer na jedničce.